práce restaurátora je zábavná, samozřejmě, protože to člověk většinou dělá z lásky k tomu řemeslu. A dělá to rád a má radost toho, když vidí, a což je taky výhodný, že se všechno musí fotit, i ty postupy, když vidí, jak to vypadalo na začátku a jak vypadá ten výsledek, že když se dokončí to dílo. Restaurátor je celá řada, někdo dělá kovy, někdo dělá malby, jo, někdo má na starosti kámen a podobně. Takže já třeba jsem zaměřený na malby a na zlacení a na restaurování těle věcí. Opravdu dobrý a odpovědný restaurátor by měl mít některé vlastnosti, které jsou prakticky nezbytné. Měl by mít perfektní znalost historickou, za druhé by měl mít znalost a schopnost znát veškeré materiály, které je potřeba k tomu restaurování použít. Za třetí by měl mít obrovskou trpělivost a takovou důslednost při té práci. Vždycky moje žena nebo moji známí říká, jak to můžeš dělat, já bych se zbláznil u toho. Že? A takže otázka té trpělivosti je nesmírně důležitá. A jak česky řečeno, nesmí to být člověk, který rapl, jo? Protože aby najednou, a to se a to může být, a praští s tím, jo? Když se něco nedaří, jo? Protože to se taky děje. Takže trpělivost. Jo? Za čtvrté by měl naprosto respektovat tu památku jako takovou a mít úctu k tomu, co vytvořili naši předkové a aby svou prací to naopak jenom podpořil a ne to poškodil, anebo aby ta památka celkově potom už neměla tu hodnotu, kterou měla předtím. Co se týká rozsahu práce, restaurování, tak opravdu práce máme hodně. Moje firma se podílí konkrétně třeba teď na tom Národním muzeum, což je veliký objekt, je to skutečně hodně náročné. Potom opravujeme třeba momentálně obecní dům. No a máme vlastně spoustu další práce, které máme nasmlouvaný, takže naopak musíme velmi často jakoby odmítat práci, aby jsme vůbec zvládli to, co máme naplánované. Jsou určité objekty, které mě skutečně přirostly k srdci a jeden z nich je obecní dům. Je to už skoro 20 let, kdy jsme ho restaurovali. Já jsem tam dělal některé části uvnitř, například francouzskou restauraci a různý další objekty vevnitř. A pak jsem dělal vlastně na celé fasádě. Obecní dům je taková moje srdcovka už z toho důvodu, že tam jsem měl možnost jako uplatnit i svoje osobní nápady, které se týkaly třeba restaurování fasády, protože ta fasáda po mně je bohatě zdobená a v dřívější době byla ta fasáda upravená tak, že byla natřená jednou barvou. To znamená, že ty prvky, ty ozdobné, které tam byly, tak jakoby splývaly. No a když jsme ji restaurovali, tak mě napadlo, že bylo dobré každý ten prvek podpořit barevností, aby se ty hloubky a naopak ty vrchní části, což je světlo, aby se podpořily barevně. Takže stíny se podpoří tmavší barvou, tam, kde má být světlo, se použije bílá a různý odstíny. A když to takhle uděláte celý, tak ten ozdobný prvek najednou z té fasády vyleze a je nádherně vidět. Takže mi to schválili památkáři a takhle jsme celý ten objekt udělali. A teď chodili lidi kolem a říkali, to je neuvěřitelný, co tam je nádherných věcí na té fasádě, my jsme si toho nikdy nevšimli. No a díky teda té výzdobě se podařilo, že ten obecní dům do dnešní doby vypadá fakt velice dobře. Pořád jak cizinci, tak i my jako Pražáci na něj rádi koukáme a samozřejmě chodíme i dovnitř, třeba na kávu a podobně, protože i ty vnitřní prostory jsou velmi dobře zrestaurované a vypadají skvěle.
Pražský hrad, to je kapitola sám pro sebe, protože tam jsme skutečně asi od roku 2000 dělali hromadu práce. Dělali jsme španělský sál, vedle je Rottmeierův sál, ten obrovský. Pak jsme pokračovali dál Matyášovou bránou, celou jsme dělali. Dělali jsme klínovou chodbu, která mimochodem je unikátem, kam se jezdí dívat architekti z celého světa. Pak jsme pokračovali dál, dělali jsme takzvanou to vlastně spojovací chodba, která spojuje starý palác s novým. Tam jsme zažili spoustu legrace, protože to bylo v době, kdy tam byl pan prezident Havel a nevím, co to napadlo tenkrát, ale rozhodli se ještě se Šípkem, že vlastně z téhle korzovací chodby, která je hlavně důležitá pro to, aby tam třeba 1000-2000 lidí jako přecházeli třeba z toho španělského sálu do těch dalších prostor, tak se vymysleli, že to předělí na takový jakoby malý pokojíčky. Jo. My jsme na to byli vytřeštěný, jsme řekli, že to je nesmysl, tady potřebují ty lidi volně chodit a tak. No nenechali si říct, jo, tak tam spali různý křesílka, stolečky a teď on ještě vytvořil různý lampy, jo, a to jsou lampy, já nevím, jedna za 150 000, jo, tak a těch tam bylo asi 40 nebo kolik. A ty tam ještě takhle rozprostřeli všude. Sundali obrazy a dali tam jiný, takový hypermoderní. Sundali krásný zrcadla a trojplamený svícny a udali z toho těžkou modernu. No, aby to jako ještě stáhlo za to, tak dospěli k závěru, že je potřeba tam dát koberce. Takže nechali vytvořit asi 10 koberců, který byly vysoký, měly takový ty očka, jo, ještě k tomu, a měli tvar hvězdy a takový všelijaký věci. Jenomže tam nastoupili první lidi, aby se tam prohlídli. No a první dáma, která tam šla, tak se chytla kramflekem do toho očka a natáhla se tam hnedka na zem. Jo. No tak se začalo zjišťovat, že to je velmi nepraktický. No a já, když jsem tam na to koukal, tak akorát přišel pan prezident. No a takhle jsme se tam bavili, no a na závěr mi říká, no a co tomu celkově říkám? No a já jsem teda se tenkrát hodně dovolil, protože jsem říkal, pane prezidente, tady něco chybí. A co je? Tak tam na konci bych dal obrázek psa Pluta a z druhé strany kačera Donalda. A to je jediné, co tady ještě opravdu chybí. A teď bylo vidět, jak úplně stuhnul. A pak se začal smát a říkal, máte pravdu, jsme to přejenali. Když pan prezident skončil prezidentování, tak nastoupil pan Klaus, jo, a paní Klausová. A první, co řekli, pro Krista pána, co to tady je. Jo. No tak my jsme vlastně všechno postupně dali do původního stavu, tak jak to tam vypadalo prvé. No a všichni byli spokojení, zase se nanosili ty zrcadla a ty svícny a obrazy. No a teď to tam vypadá tak, jak to vypadalo dřív. Poté jsme restaurovali celou tu část šlechtičen, to je po pravý straně taková ta zelená část hradu. Nejšílenější věc, co jsme tam zažili, byla vlastně kaple, rožumberská kaple. Nádhernou kapli, tak tu přepatrovali, takže tam nadspali traverzy, nahoře byla politická místnost, ve prostředku byla tělocvična a dole byla rozvodna elektrického proudu. Přišlo k tomu, že se tato část bude restaurovat a opravovat. No a my jsme tam nastoupili právě na tu rožumberskou kapli. No a já jsem tam vlastně jako první v podstatě projevil takový přání, že když je tam nádherná freska na stropě, takže určitě něco bude i na stěnách. Tak jsme s mýma lidma tam udělali sondy. Že se prostě vezme skalpel, že, a tak, a postupně se udělají třeba 5 cm široký sondy, takový pásový, a vy vlastně to opatrně sundáváte tím skalpelem a sundáváte ty vrstvy, až se dostanete na tu původní. No a ty jsme zjistili, že vlastně všude kolem celé té kaple na těch stěnách jsou nádherné fresky. Tak jsem dostal povolení, že teda to můžeme odkrýt a celou tu kapli zrestaurovat. Půl roku jsme skalpelem po takových čtverečkách sundavali ty vrstvy obrovské, co tam byly. Bylo to teda hrozný, ale faktem je, že se to fakt podařilo. No a dneska se počítá s tím, že vlastně ta rožumberská kaple je jedna z nejkrásnějších kaplí, které jsou na hradě a samozřejmě v té části těch šlechtiče. Takže z toho jsem měl úžasný pocit, když jsme to pak viděli. Byla to velmi tvrdá práce, ale ten výsledek byl úplně nádherný. Pravda je, že když si člověk po čase třeba podívá na tyhle ty věci, tak vidí, co to dalo práce, jak to bylo náročné, ale když má člověk tu práci rád a dělá ji s láskou skutečně, tak určitě to je zábava a radost.